Dune, the building of a dynasty. The planet Arrakis, known as Dune. Land of sand. Home of the spice, melange. The spice controls the empire. The spice controls Dune, controls the spice. The Emperor has proposed a challenge to each of the houses. The house that produces the most spice will control Dune. There are no set territories and no rules of engagement. The spice have arrived. Now, three houses fight for control of Dune. The Noble Atreides. The Insidious Ordos. And the evil Harkonnen. One house will prevail. Will prevail. Battle for Dune begins now. Právě si zhlédl intro ke hře Dune 2. Hra vznikla v roce 1992 a byla se doby přelomová. Doteď se bere za pramáti všech Rintam strategií. Ale než si podíváme do samotné hry, tak tu máme jedno velké rozhodnutí. A tím je, za jaký rod si zahrajeme. Máme tu rod Atreides. House Atreides. S krásně modrou planetou, podobnou Zemi. Rod Ordos. House Ordos. A plynná planeta hodně. A nakonec rod Harkonnenu. House Harkonnen. Ty mají rudou planetu. Tak tedy z rodu si zahrajeme. Volba jen na tobě. Stačí napsat do komentářů.